Ahoj, zdravíkem z dalšího dílu Mist Survival. Konečně jsme tady, já vím, chvilku to trvalo, ale měl jsem na starosti úplně jiný věci, teda konkrétně v civilu. Tamhle nám někdo doutná. Konkrétně v civilu, to víte, už je léto, no tak člověk trošičku běhá na zahradě a vůbec. A taky jsem se vrátil k Long Darku, takže chvilku to trvalo, no. Nicméně, tady jsem udělal nějaký úpravy, podívat se můžeme tady. Trochu dřeva na zimu, protože jsem trošičku právě scháněl různý ty klacky, protože dneska budeme makat, tady teda nic není. Jo, tam bude pokoj pro někoho, kdo přijde. No a tady máme taky trošičku dřeva na zimu, na zátop a vůbec. Že jo, tady ty styky, z nich si konečně uděláme nějaký to kopí, šutráčky na ty různý srandičky, co budeme potřebovat. No a tady máme ty styky, jich teda požehnaně. Protože dneska budeme vyrábět zábrany. Tak, tady nám umřel pán, který teda u sebe nic nemá. Je ráno, raníčko, no tak půjdeme makat. Jinak tady jsem to právě trochu odlesnil, jo, nechal jsem teda tady tyhle ty pahejly, protože nevím, jestli z nich náhodou nevyrostou nový stromy, chci to vyzkoušet, fakt nevím. No kdyby ne, tak to porazím a tady třeba potáhneme pole. Hele, lidi, nevím, to se ještě uvidí. Nicméně, abychom se podívali sem, no tak tady mám trochu dřeva na tu zimu. Jo, jsem připravený, protože už jsem si taky všimnul, že tam ten teploměr trošičku kolísá. Byť teda my zatím nemáme připravený to zimní oblečení. No nicméně, dneska uvidíme, co chci udělat, je dneska hlavně teda tu verandičku, ten půtek tady. Ať se nestane právě tohle, že mě tady bude mrtvolka smrdět a já budu moct je odprovovat tadyhle z bezpečné vzdálenosti, jo, a vůbec. Takže na to my se podíváme, jak to vypadá s vodou, vážení přátelé. Voda. Jo, taky bych rád udělal ten nádrž na vodu. To prostě nějak vyřešíme, nicméně teď si uděláme ten půtek, takže co mi na ně potřebuje. My na ně budeme potřebovat to, co jsme všude různě pobrali a sebrali, takže já si to takhle vezmu. Jo, ten šrot asi pravděpodobně taky, tenhle ten. A jdeme vyrábět, vážení přátelé. Jo, ještě tyhle ty na kůže, ty raky, jo, ty rámy musíme vyrobit. No, takže my jdeme makat, protože ano, můj milý příteli, konečně mist tady, teda myslím jako naše dobrodružo, jo, koukám kolem, ale ničeho, už nic tady. A jdeme na to, počkej, vlastně to je tady, tak. Jo, nebudeme otálet, potřebujeme si to tady zařídit. Ona ta zábrana, jo, tady, nám pomáhá taky, jo, potřebujeme ještě ty sticky kemfe, hlavně, že si je tady vyrábíš tu celou dobu. Jo, mám jich tady mrtě, já nevím, kolik mám teďka u sebe. Kukni na to, jo. Jsem to tady celý odlesnil, Greenpeace mě milujou jako u každého mýho videa, kde já přežívám a kolem poplením vždycky tu přírodu. Ale nikdo mi zatím nevyhrožoval, možná to přijde, znáte je. No tak jdeme na to. Ne, tím chci říct samozřejmě, že je to sranda mýho druhu. Ergo, ty to tady máme. Pardon, já se tady, ano. Tak to nemyslím třeba jako i vážně, jo, ne, aby se toho zase někdo chytnul, tyjo, z Greenpeace a hlekem fe, jako tohle. Tak, já nevím, dáme si to asi, ne, takhle nějak to vyhovuje, je to rovný, že jo, já detailista, takže to mohlo být takhle, počkej, ne, já to prostě musím mít, takhle, není to křivý, nemělo by to být křivý, tak to postav. Jo, je to dobrý. Zatím nikdo nejde. Tak, teďka uděláme co? Jo, já sem dám ještě tu druhou. Takhle. Jo, dívejte se, udělejte si to taky samozřejmě, jako já si to dělám. A kopíruju to od jiných hráčů celosvětově. Asi takhle, že jo? Nemohlo stačit, postav to. Jo, hele, mám hlad a žízeň, počkej. Já jsem vstával, nedával jsem si snídaní, kemfe. Nedal si snídaně a to je špatný, protože co? Snídaně, vážní přátelé, je základné. Jo, nicméně tady to vyřešíme potom. Jinak tady už máme usušený maso.
Jo, to je jediný maso, který mi tady má, jak to jak sem kouří. Ještě tady nemáme detektor ohně. Tak jo, tohle je jediný maso, který my máme. Budeme si muset pravděpodobně zase opět jít a zase zalovit. Jo, tak to jítnem. Dáme si. Jak to vypadá? No, celkem vás to rofuluje, jo. A napíš se teda opravdu pořádně, jo. Můžeš si to dovolit, vody máme 10 litrů. Jo, tady mám teda ještě připravenou flašku na to, aby jsme si, když tak eventuálně doplnili. Tak, jenže já teďka budu co, když sem fláknu jeden podobný livestock tyčí, čo? Tak to nebude vypadat nějak to estetizma, no jasný, jo. To je špatně. Když já to dám takhle, tak tady budu mít dvoje vrata tyčí, čo? Když to by nemuselo být špatný, ne? Počkej, já bych si to dal. Dám sem jedny, je schválně, jak se budou otvírat. Jo, a úplně blbě. No, to snad není možný. No tak budeme mít hold takhle, no, nebo já nevím, jak to mám udělat. Já nevím, jestli se to dá tak nějakým způsobem zrušit, vážení přátelé. A to asi nejde, ty. No jo, no tak sem dáme zábranu normální, takhle pravděpodobně mezi to, no a budeme to mít takový dle, no já jsem myslel, že uděláme jako takový křídlo, nebo takhle, bohužel to nejde, no hele, jo. Jak to tam sedí, tak to takhle postav, tram, tadadá, a máme, jo, no sice je to takový, jaký to je, můžeme to otvírat takhle pořádně, je sem jeden přístup. A vůbec, když to ještě bylo v takový, v plenkách, tak, no hele, jako jsem dával, no a možná by sem jako šli, no počkej, já se podívám, jestli čirou náhodou, no to tady je torčka, hele, tak můžem, tak jí sem dám, ale počkej, to já chci jít zvenku, kempe, já chci jít zvenku se na to podívat, jo, ta torč vždycky teda byla, vždycky jsem jí dával sem, no ale když už, tak už ono stejně jí to, jestli stejně asi rozsvícovat nebudeme, jo, počkej, dáme jí takhle, jak to vypadá, co mě chybí? Kudlu? Not phone? Počkej. Kemfe já nemám. Já potřebuju určitě zase samozřejmě nějaký jiný kladívko. Hele, já sem vezmu kladivo, já sem vezmu sekeru, já sem ještě vezmu pilu. Tadle tam mám. Dobrý, nepohodu a uvidíme, jestli to teda půjde, no. Jako co, Kemfe. Ne, tady mě, tools. Not phone, ježiš, já nemám nůž. Kemfe, teď to chce kudlu, ne? Seš normální. Bum, a tady nemáme, a co máme tady nůž? Ne, ten bude asi pravděpodobně ve zbraních, anebo počkej, nemám ho já tady. Nemám, ty čičo, no tak moment. Vážení přátelé, ano, stavět je někdy, jako jo, on, po dlouhý době se tady staví. Tak, já si teda ještě proházím nástroje, takhle. Takhle, jinak jednu sekeru už jsem zničil. Fajn, postav to. Pink, máme ji tady. Mně jde spíš o to, že tady by se mohla nějakým způsobem ta pitvorka dostat. Tak tady máme teda tu destu to, ono nám to bude, jako bude nám to osvětlovat takhle nějak ten majáček, jo, to taky trošičku vypadá, vážení přátelé. No tak sem flákneme ještě druhou. Byť teda říkám, viděl bych ji spíš někde jako úplně jinde, ale... Proč ne? Můžeme si to dovolit, jo, když už si to zařizujeme. Já si taky doma zařizuju teďka různé věci, ať to vypadá. Teď jsem stříkal studnu na černo, byla hnusná, taková betonová, šedivá, jo, jak známe, z políček. Teď to vypadá nice, no, jestli tady někdy budou nějaký děti, taky zase pomalují nějakýma hippie výtvorama, to zase bude. Ale o tom někdy, jindy a potom. Takže my to tady máme. Já bych teda potřeboval spíš tam doplnit palivo, my to palivo samozřejmě, my ho máme. My ho máme, Kemfe, my máme hromady paliva, ale kde? Právě, já jsem si to, jo, tady 20 litrů paliva, hele, teď já mám u sebe 2 litry, ještě, ty obětuju, najdu to tam, jo. Skvělý, na 8 hodin by to bylo a v noci se ukáže. Ono se to bude hodit, když tady budou běhat pitvoráci. Budeme to tady osvětlovat, já možná bych ještě jednu dal sem, takhle, do toho rohu,
To se uvidí, můžu to vyrobit v noci, až se trošičku setmí. Nicméně, teď budeme stavět rámy na kůže, vážení přátelé. Viděl bych to zhruba někde tady. Pravděpodobně, no tohle to nepotřebujeme, no moment, pak to se... Máme ty rámy na kůže. Může mi někdo poradit, já totiž nevím, generátor, no tohle nevím furt co je, jo. To jsem si ještě nezjistil, jídlo a pití, jo, to máme kompíto. Tohle ne, tak to tady asi pravděpodobně, jo, tady. Potřebujeme fošny, hřebíky a lana. Lan mám dost a právě pro tenhle ten účel. Fošničky, alo, máme, dobrý, takže tohle to asi můžeme uklidit, protože to pravděpodobně nepotřebujeme. Tohle sníme, tohle si necháme a tohle uklidíme. Myslím, že to bylo, aby to bylo kompletní, teď to dám taky takhle sem. Jinak, abychom si samozřejmě trošičku užili, tak vyrobím milý zbraně, půjdem taky do frajerů, milým, jo, aby to taky trochu odsejbalo. Jo, hřebíky vzal jsem si, kempe. Tady, 64 hřebíků, to mě neříkej, že na ty rámy nebude. A já teda udělám dva, jo, protože nějak se medvědi rozmedvěděli, hele, a mají dvě kůže místo jedný po těch updatech. A tu jučičo, no, tak se taky podívej, jak je to velký. No tak, kde by mohl být tento rám, že? To se pravděpodobně. Jako můžeme ho vždycky mluvnout, tak... Takhle to vypadá, postav to. Co mě chybí, kempe? Lano! Nechybí mě lano? Ne, já ho mám jako. Jo, teď já nemám kladivo. Nebo mám kladivo? Nemám. Já jsem ho dal pryč. Bože. Nebo ne, to taky není kladivem. Jo, ty, dobrý, pardon, já jsem trošičku mimo, protože teď těch survival her hraju o něco víc než obvykle, teď jsem zkoušel grid, jo, to jsem fakt jen zkoušel, mě tady chyběly prkínka, dobrý, nice, máme. Tak tam interaktnem tu kůži, dáme ji tam. A už se nám suší, vážení přátelé, jo. No tak teď bychom mohli tenhle ten podobný ten, ne morek, ale zrovna tenhle ten kůžorek, neboli prostě ten krek dát někam sem, nebo pravděpodobně. Takhle ho sem dáme. Já teda ještě mouvnu tuhle tu skřínku. Takhle mouvnu sem. Zatím. Dobrý. A bum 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 bum. A nám určitě zase něco, jo, mně zase chybějí fošny. Fošničky, budeme si muset zase příště nařezat fošny, ale jako dřeva tady máme přeci dost, jo. Co je, co mi zase chybí? Ty vole, hele, že mě chybí lano. Já nemám lano do čiče. Jo, jasnačka. No, dobrý kámo, dobrý kámo. Když to cancelnu, tak se mě to vrátí všechno, jo, dobrý. Víte co? Tak budeme trošičku střízliví, necháme si zatím jenom jeden, protože vyrábět lano, to je katastrofa, to je katastrofa. Tak já to zatím sem vrátím, mám, aha, jasný, mám jenom, mám prostě jenom jeden, tak jenom sem. No a co budu teda příště potřebovat, tak to lanko jako nakradu, že no. Nebo prostě ho udělám někde jinde, takže tímhle tím jsme vlastně de facto asi pravděpodobně skončili. To si tady nechám, to si dám takhle do ruky. Nic víc tady nepotřebuju, ne, takže můžu vymlátit sem tyhle ty styky, protože už je zatím nepotřebuju. Co ty hřebíky? Oh, bože. Co ty hřebíky, já nemám kam dát, nebo sem? No tak já jdám sem. Teda takhle, tohle to by bylo, nice, protože kudu budeme potřebovat. Kůži dáme zatím sem, tam, kde byla, to je tady, a tohle dáme zatím sem, jo, zatím, vážení přátelé, protože teďka, jo, teď můžu nechat větrat, protože prostě je bezpečno, tohle to nikdo nepřekoná, aspoň neměl,
Tak my se teďka podíváme ještě na to, na ten barel, na tu vodu tady. Potřebuješ tohle, tohle a tohle, takže všechno máme. Všechno máme, jdem si to udělat. Vážení přátelé, jdem si to udělat. Potřebujeme to. No, takže já můžu vymlátit teda naprosto, ale úplně zase opět všechno ven. Aha, já radši, no tohle máme, tohle máme, tohle máme. Kontrola kemfe, co všechno potřebujeme ještě, páč se šloupej, tohle, tohle a hřebíčky. Hřebíčky jsme měli tady. Dobře, pak ještě potřebujeme. Tohle máme nějaký fošny. Počkej, moment, fošny. Já mám jenom. Oh shit, počkej. Těch fošen je málo? My máme málo fošen. Máme málo fošen. Náhradní už nemáme. Nevadí, na to je snadná pomoc, jo. Ještě teda potřebuju pilku. Tudle a teda říkali kladivko, tak já vezmu tohle, co už je rozrušený. Dej sem tohle a jdeme si vyrobit fošničky. Potřebujete na to kládu, taky dobrý, a dřevo, jo. A vyrobíme si 4, jde to, to je maximum. Tak to craftne, máme to 40 minut, to nevadí, že mám otevříno. Protože mám zábranu, no a máme fošničky, jak to vypadá, má žádná, teď by mě to nevadilo. Wow, a myslím si, že máme na to Ausgerecht všechno, ne? Co? No jasný. Hele, jdeme. Já si to nechávám vždycky tady venku, jo, ten barel. Protože on, ten barel, já si ho vždycky dávám jako takovou zábranu před dveře, jo. Sorry, já jsem se teď nehybal, já jsem poslouchal psa, on totiž tady zase se rozhodl, že bude chodit. Tak, tady přesně takhle si ho nechávám, jo. Já pak s tím různě hejbu. Tak to postav. Bingo, a máme ho, jo. Já ho pak vždycky vlastně třeba takhle vezmu, mouvnu, zaterásím s ním dveře a mám to takový jakoby zámek, jo. Nouzovej, tak. To by znamenalo jednu věc. Já půjdu sem, to znamená, že si vezmem 9 litrů vody, bum ho tam. Jo, máme 9 litrů vody a těch 9 litrů vody my vylejeme do zásobníku s vodou. Takže s vodou jsme safe. Já si pak z toho i čepuju. Dobrý, to sem dej, tak já teda rovnou vlíju. Vidíš, a máš tam na tom baru 9,9 litrů vody. Tady to otevři, zase to zavři, ať ti tam nikdo nevlítne. Já vlítnu pro vodičku, pak začneme vyrábět zase, jo, začneme vyrábět. Tentokrát to kopí. A potom půjdeme na návštěvu tamhle do toho srubu, jo, k těm pánům. Trošku si obnovit ty zdroje, které jsme teďka spotřebovali. Jo, voda je černá, úplně fuj. Nejste tady. Jo, vždycky to dělám tak prostě, že každý ráno na piano, kdy hraje Jack, tak jen vchodí pro vodu, zapálí to, jo, a mám tak celý den, celou noc na to, aby se mě ta voda převařila, byť teďka jako mám 9 litrů, tyžišmarja, to je tak na 2 na 3 dny s mým pitím tady. Takže jako je to v pohodě, jo. Tak dneska doufám, že ta mlha přijde, vážení přátelé, jako. Zdej to tam. Jdeme hospodářit, jako, tak. Bum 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 bum. Jo, 10 litrů tam máme, to dám sem. Sirky mám, tohle nemám. Ale já jsem si to dal. Sem, jo, nice. Jsem připraven, destiluj a je to. Tak, teď to zase vyházím sem. Mám to tady všechno připravené, říkám, já jsem tady jako hospodařil, jo, svým způsobem jsem to tady takhle připravoval. Jo, lístky to nic, to zatím ne tento. Ty se destiluj, my tady vodu máme, žízeň netrpíme a teďka si vyrobíme hardstick klacky, nebo respektive ten si vyrobíme. Kopí, jo, na milí. Jednoduše se to dělá tak, tady máte v nabídce zbraní, to je tady spír, jo, 9, no tak nevím, vyrob kolik? Dáme 4, 4 za hodinku, oni taky se potřebovávají, nice, a je to, nejde mlha. To máme sice revolver, to je super, jo, tady.
jo? A můžeš to i hodit. Výborně, jo? To se bude hodit. Když umíš mířit, tak s tím naděláš docela humus. Počkej. Jde mlha? Hele. Kolik je? 15:50, to by mohla jít. Že ona jde. Jo, dlouho tady totiž nebyla. No tak, co bude? Já teda, jestli mám jít, tam je odlovit, anebo budeme lovit v mlze, což je dobrý, počkej, já teda odstraním auto. Tak, dám ho takhle sem, protože bych rád měl přehled. Tak. No ale zatím to vypadá, že mlha nejde, takže na to kácíme, tohle máme připravený, zabřený. Jdeme si to vyřídit tamhle s těma pánama. Jo, já říkám, já jsem na milý moc nebojoval nikdy tady, takže ono Bůh ví, jak to bude, já doufám, že mám dva obvazy. Když tak mám 30 ran tady a 7 ran připravených tady. Jo, to jako... Tento, počkej, jo. Jo, ježišmarja, když to hodíte, tak si to tam zase musíte dát zpátky, jo, bacha na to. Bacha na to. Tak. Haló, pánové, myslím, že jste tady jo, myslím, že jste tady dva tyčí, čo, nebo tři. Teď nevím, jestli bych to prohodil takhle. Taková levná alternativa pistole. Dobrý, tak to máme jednoho pryč. Alright. Hele, dobrý, sleduje se, nejde mlha. Tak, teď by tam mohl jít ještě ten druhej. Pane, halo, když takhle budete... Čekat, jo, vidíte to. A je to! No, tak to je docela dobrý, to je docela levný, ale ještě mě to tady zbylo. A s tímhle s tím stylem já to právě budu dělat. Tak, dobrý, kdyby náhodou. Dobrý, s tímhle tím stylem já to budu dělat, jakmile přijde mlha vůbec. Co máš u sebe? Hele, zrovna tohle. To je jako opravdu super, no lahev, no dejme tomu, když už nabízíš, já si vezmu. Jo, tohle máme, proberem, a co půjde. Jo, takže takhle to budu dělat, přijde mlha, nebo noc, když nebudu moc spát, jako to je v reálu, no tak jako což, že jo, budu stát venku, no a takhle si je odpalovat a odbavovat. Bahu, tady máme komponentíčky a zpátky, takovýhle věci, no. Unlockni to, 5 minut, dejme tomu, teď už se nebojím. Bum ho, a co tady máme, no tak kladivo. Open, jo, ne, co, ne, tak jde to nebo, to nejde, já nevím, jo, obvazy, jo, palírnu alkoholu bychom si taky mohli postavit, viď, počkej, já teď nevím, jestli je vhodná doba se na to kouknout tady, to už jsou vyřízený bestiáci, palírna alkoholu, můj milý alkoholický příteli, potřebuje šutry, dejme tomu, hele, všechno bychom na to mohli mít, jako, aby jsme si mohli dělat ten, samozřejmě, že jo, co pití, kdo dneska pije alkohol, jo, nějaký násuska, ale aby jsme si mohli samozřejmě dát, vyrobit ty obvazy, protože to je tady nedostatkový zboží, jak vidno, kolik je hodin, 16:20, mlha nikde. Přátelé, někteří mě psali, že jim tam přišla dvakrát, no třikrát, ty čiče. Mě zatím ne, hele. Hele, zmetku, počkej. No tak to snad ne. Dobře, blbý míření. Dejme tomu, máme ještě 3 kupí, vážení přátelé. Ten to dostal. Je naštvaný. Bude ti to pálit? Ne, bude ti to pálit. Ne, on prostě bude utíkat, jako. Dobrý. A straší tady. No dej to sem. Asi ho zapomněl. Nevadí. Oni s tím asi někdy hold nepočítají, bestia. Nebo se tady hejbe nikdy. Ne. Co? Hele, bude tma. To bychom zase asi pravděpodobně nechtěli tady zůstat venku. Sami přijdu, vidíš, jak to ubíhá 50%. Jo. Ale těch klacků je tady dost. A ono nikdy bude to takový jen železný. Myslím, že ho takhle trefím z dálky. Není jich jako nikdy dost, jo, nebo málo těch klacků. To snad ani není možný, vidíš to. Hele, já na tebe nemám čas.
Schoř z pekle! Schoř z pekle! Byla to nutná sebeobrana. Tak jo. A on mi dá za náboj flašku, ty vole. Ne, já budu muset nakupovat a pravděpodobně do bandit campu, jo, vážení přátelé, už to není sranda s těma nábojema. A kde mám ten? Tady nejde se. Nebo on ho tam nechal na tým vrtulce? Ne, nechal. Tak pojď, pojď mami. Jo, máš to. Já nevím, jestli bych ho dal, kdyby byl zraněný. Nebo nebyl zraněný, sorry za to. To fakt nevím, ale možná záleží na tom hodnutí, nevím, máme tady někoho. Tak jdem. Co pak tady máme? Doufám, že aspoň nějaký náboje by se mě hodily. No, tak jako jo, proč by ne? To máme. Budeme nakupovat. Dneska to bude asi pravděpodobně o nakupování. A nebo bychom se mohli podívat taky potom německým ovčákovi. Nicméně německý ovčák si zasluhuje taky jídlo, že jo? On rád jí. Obvykle to vím, jako mám německý ovčák a on potřebuje jednou za den si jako nandát pořádně, tak jako užit. Hele, pálka baseballová, no tak tu vezmem, jo? Tu vezmem, protože já do pitvorek půjdu. Yes, pojď. Není to přesně to, co jsem potřeboval, přímo brokový náboje, ale je lepší, jak drátem do oka. Jo, to potřebujou německý ovčáci se nažrat. Tak, co dál? Tady jsme byli, nikde jinde tady nemáme nějaký pitvorkovej kemp, tohleto už je bandit kemp, vážení přátelé. Tady by se mě nemuselo líbit. Takže bych to musel udělat následovně. Zabít je. Buď na ticháčka, anebo spírem, ty vole. Což teda bude dost zajímavý. Hele, je to v hubu. Zkusit ho můžu dát, jako. No, on mě slyšel, no tak to je super. A sakra, ne. Nic to není, je tam jenom blbý kopí, kámo. Ono jde o to, že tady oni vás zabijou taky dost snadno a rychle, jo? Oni mají taky pravděpodobně nějaký ty, jo, co já dělám, já myslím, že jsem byl na nákupu a já jsem šel zabíjet bandity, jo, ale jo, na druhou stranu, co by, ne? Oni se tady oplendujou dost dlouho a mně se to teda vůbec nelíbí, jo? Patrně, jestli tam je zalezlej, není? Tady mám svůj majetek, počkej, a co kdybych? Já si nedám pokoj, co? Takhle. Texturu mě to nesmí vzít, kámo. To snad není možný. Jo, do prčic. Nesmí mi obejít, kámo, nesmí mi obejít. Ne, hele. To je dobrý, to je jenom... On tady furt chodí dokola a pak se vrátí, takže já si vezmu svý spears a půjdu na ně od lesa. Jo, budu opatrný. 7 ran nabitých, 5 rezervních. Ale čas pokročil, čas běží, vážení... Dej si tu. Dobrý, že tam, dej to sem. Tak. Tak já je obejdu, jestli budou hloupí. Počkej, já se ještě vyzbrojím radši spírsem tady. Takhle. Ale brokovníci v pohotovosti samozřejmě, protože oni mají taky a bylo by to fatální. Mě by zajímalo, koho tady vězni. Jestli je to nějaký civilista, nebo německý ovčák. Pravděpodobně teda dneska budeme už mít návštěvu. Jo. Co se dá dělat? Hladový krk navíc, no, ale... Uvidíme. Třeba nám pomůžou, vážení přátelé, třeba nám pomůžou. Tak, opatrně, buď opatrný. Hele, on je tady.
Ne tady. Jo. Přesně. Svědek, byl tam svědek. To nic, jenom se tady straší. Lítaj tu kopí, jen tak, víš co, pandemie, jako, brácho, neber si to tak. To holt tak bývá. Tyjo, takhle, kdybych mohl, tak budu odpravovat ty frajery s tou puškou. Ale on tam jde, vole. Jo, on jde a má vztek. On jde a má vztek. Tady, dobrý kempe. Pohoda. Hoši, vole, proti pistoli, kopí. To mě připomíná habeš. Dobrý. Jsem napjatej, ani nedejchám, ani nevím, kde ten hajzlík je. Tady je jeden mrtvoláček. Tady je Heleho. A je po něm. Taky, když dostane takovým kopím. To se nedivím, tyjo. 1, 2, 3. Dobrý. Nikdo víc? No, stálo mě to trochu víc, než jsem předpokládal, no nicméně, nevadí. Bandit body, o, jasný, on má prach, dej sem spír, tenhle ten tady taky spí, bože, on má jabko. Tak to sem dej, já si dám ovoce, to je co? To je můj spír. A už ho nemůžu... Bacha, kemfe. Nemůžu ho brát? Dům je nedaleko, já se stavím pro auto, to oni se neobnoví. Vážení přátelé, je to tady, máme přepadnutý první kemp a osvobodíme tam někoho, doufám, že to bude ženská. Jsem hroznej, co? Tak jo, jdeme, bacha na medvěda. Neměli by se tam obnovovat, aspoň to nedělali, že jo? Já se tam musím dostat, rychle tam odjet, možná si ještě zalovíme tady ve tmě, jako. Ale štvou mě ty náboje, budu to muset vymyslet, to znamená, když tady nic nevyberu, tak holt budu muset dělat nějaký takovýhle bojový akcičky potichoučku, abych se dopídil těch nábojů tady, vážení přátelé. Jestli tam samozřejmě někoho zachráníme, tak dotyčný bude potřebovat postel. Ježišmarja, dehydratace teď, uprostřed záchranné operace. Ach jo. No jo, a jak to bude s jídlem, to já budu muset jít po medvědovic aspoň nějakým. Na Jana, co se dá dělat? Zapni světla a jedem, kámo, není čas. Mám tam bandity. Načnutý a roztrhaný je tam nějaký civil. Doufám, že tam je německý ovčák, to by bylo super. Pejska mít. Psi jsou mý nejoblíbenější lidi, to znáte, ne? Pravděpodobně. Kdo mě díl sleduje, tak to ví, no vůbec, jako... Psi jsou prostě psi, je to němá tvář ochranitelská, vůbec skvělá, je s nima fajn. Tak, nice, jsme tady. Tak. Jo, nic se tady nezměnilo, fajn. Takže ten byl probraný, to je mý kopí, který já si vzít nemůžu, takže právě proto jsem sem přijel. Protože prostě kufr. Jo, to vezmu, tak já jdu s takovýhlema věcma na zátah, jo. Tyjo. Říkám ano, přiznávám, něco jsem si nakrat, nebo takhle, jítni to. Dám si jabko, protože vitamíny, je to jasná věc. Pálku sem, využijeme jindy, to jsou takové srandičky a tohleto sem teď. Tohleto postačí. Jdeme dál, hele. Kudlu tady mají, nice. Jo, on má sůl, ta se bude hodit na medvědy. Tam někdo? Halo? Co tady? Nic. Tak to obejdem. Coca-Cola. Tady tyhle ty věci si vzít nemůžu. Je to škoda. Tam někdo bude zabřený. Tam někdo bude pravděpodobně za... Dobrý. To jenom hoří. Kempe, to jenom hoří. Jdeme. Jenom si to projdeme. Tady můžem tohle to rozflákat. Můžem. Pokud bychom měli sledgehammer, tak můžem. Ale my si ten sledgehammer můžeme vyrobit, vážení přátelé. Tady nic, co ten medvěd, už tam přišel novej, to zjistíme. Pravděpodobně, ne, dnes tak jdem. Banditi tam spí už navždy.
Nikdo tady není. Radši zvřel upgrade. Tak jsme komplet. Ukaž to. Jo, už jsme komplet, je to v pohodě. Čínský vázy od Vietnamce a tady nic není. Jo. Nice. Aspoň to se vyplatí. Náboje. Aspoň náboje. Měli by tady mít zbrojnici, ne? Jo. Nice, aspoň něco, no, tak jako... Hele, to je konzerva, ale je prázdná, co? Tu si nemůžu vzít. Prasáci, koukně, jak si tady užívali. Tady nic, tak koukneme sem. Moment. Lockpick nemáme. Tak to otevřeme. Právě se k vám blíží záchrana. Jste tu někdo? Nikdo. Ty číčo, hele. No tak dobrý, dej sem medikamenty, jako to mě nevadí, ale... nikdo tady není. Tak kde drží vězně? Beze srandy. Já jsem si myslel, že tady někdo bude, jsem se na to psychicky připravoval, že tady zas bude nějaká ženská. Ježišmarja, ty to tady máš, takovýhle, no to musíme předělat. Sám bych ji zastřel, no ale ono ne, hele, tyjo. No tak nic, no. Dej sem svod přilbu. Tak to tady vybereme a je to dobrý, no tak... Ne, to prostě tady nic není. Já to ještě musím prohledat. To jsem si myslel, že budu hrdina všedního dne. A ono nic. No tak ne, že bych si stěžoval, já radši toho německého ovčáka, jo, ale... dobrý. Tohleto si zatím vyrábět nemusíme, respektive já se můžu proto kdykoliv přijít a zběhnout. Ty vole, tak vy parchanti, ale tak vy tady nikoho nemáte. Kde jsou ty lidi zavřený, přiznejte se. Já už zase jsem plnej, ale to tady nechám, nic z toho. Tak. No tak jo, no tak to vypadá, že pravděpodobně dneska, no, budeme spíš dělat to, co jsem říkal. Budeme lovit ty zombáky, když přijdou v noci. No a to, že oni v noci jakože přijdou, to mě můžete věřit, můžu to steknout, jo, ale zbyde 12. Pilku sem dej a tohle, jeden spír, vyrobíme další, teď máme. Nice. No tak jako jo, no. Ten už nic nemá. To je majné. No to je všechno. Vážení přátelé, no tak záchranná operace se stala poněkud jinou, než jsem čekal. To znamená, banditi už tady nikoho nevězní. Ano. Banditi teda už kde koho odvěznili, anebo jsou... v těch velkých táborech, kam já teda pojedu, až budu mít dostatečnou zásobu těch nábojů, tyjo, do pistole. Teda do pistole. Co to bylo? Teda myslím do toho, že jo, do pušky. Fajn, no tak já to odvezu. Protože tady ničebo. Pravděpodobně. A když budu mít náladu, tak si ty skřínky odnosím prostě mimo záznam. No a dnešní den teda byl opět bez mlhy. Ty čičo. A v noci budeme se pasovat s těma pitvorákama. A tak v tom případě ano. Jinak jsem ještě schopný pravděpodobně vyrobit si ten moonshine srandu, jo, pro to vypalování toho alkoholu. Ať teda máme dneska všechno. Já teda ještě vypnu světla. Ne, Kempfe, ty chceš... Pardon, řidičský průkaz mám opravdu krátce. Teď to jede, teď je to vypnutý, teď jsem venku. Dobrý, nice, takže si to jdeme uložit, pravděpodobně potom... já si to tady vyflákám a pak jdeme na to, Konečně, no, auto mám vybraný, je to dobrý, zavřeme si ohrádku a jdem udělat ten Moonshine Distiller. Já se teda podívám, kolik nebo co nás to všechno bude stát, pravděpodobně. To je jídlo, to je tohle, Kempfe, najdi to v potřebných věcech, to je tohle. Šutráky, máš jich dost? Máš lahve, to je v pohodě. Teďka to všechno stojí na kamenech, ale já si myslím, že snad i jo, ne? Co, ale teď by to možná i mohlo jít, že jo, Kempfe, kde to zase máš? Já si to někde najdu a potom na to zapomenu. Ježišmarja, mám u sebe jenom 6 kamenů, tak to ne, jako, teď jsem jich tady měl víc, teď já jsem tady krát, co šlo, ale už je to dobrý.
Teď by to mělo jít, co? Ne, ukaž to, jo. Tady, ne. A zase jsem to zapomněl. Tady, jaký svěrák, jo, kámo, jaký svěrák. Tohle, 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 tohle všechno mám, jo, takže si seženu ještě nahoru. Nebo tohle to si vezmu. Kam já to dám, ale... No tak jo, no. Tak to uděláme asi pravděpodobně. Já to nejdřív dám. Sem tohle, mám flašky. Nemám flašky, Kempe, takže sem dáš tohle, co nepotřebuješ, vezmeš flašky, dobrý. Takže teďka by to mělo být, jo, dobrý. A tohle zavři, mám ho vždycky tady, jo, protože nikde jinde mě nepřekáží, tak moment, já si to natočím tak, aby to bylo nice, asi pravděpodobně takhle, co, že by to bylo. Jo, zkus to. Hodina 30, tak to postav. Můžem pálit alkohol přímo z veselá. Co mě chybí? Flašky, šutráky, jo, komponenty, sorry za to. Komponenty a zase je tma, jo, ale nádherný blahý večer. Světlo, yes, to máme taky. Můžeme si svítit na ty bestiáky, já ho teda nechám zatím rozsvícený, jo. Hele, kouce zvedá ta zima, to není dobrý, to není dobrý, já furt nemám ty kalhoty. Ale tohle to nám jede, to je v pohodě, nice, teď to můžeš dokončit. Pink, a máme to. Tak, když tam budu chtít dát, tak cukr, flašku, vodu, ale čistou. Zatím nemáme pro sebe, tak se na to vyflákneme, jo. Flašky mám, tohle to bych našel dole a vodu zatím, teda mám 10 litrů, to je jasný, ale... potřebuji si nadělat nejdřív vodu sám pro sebe, takže tohle to je, jo, a výsledkem je booze, no prostě tohle to je moonshine, jo, tenhle jejich americký alkohol, nejde to prostě. Dobrý, jo, takže tohle to máme připravený, až budeme mít z toho chutí pálit, tohle to je na pohodu, no, you're welcome, fine, tady nic. Zatím nesvítí, no tak já to asi pravděpodobně zhasnu. Vymlátím, co tady u sebe nepotřebuju, že jo, a půjdeme spát, no, jako, aby jsme měli pro příště, co šutráky a takovýhle věci, abychom měli, nebo byli spíš připravení na ty mrtvolky, já se podívám, jestli tady nějaká bude, no. Offline bych třeba možná zběh pro ty dvě skřínky, co mě tam zůstaly, protože to zase začnu házet brzo všechno po zemi a vůbec. To je na čiču, tenhle ten nástroj ještě sem. No tady mám prostě všechno kompletně plný, tyjo, já nevím kam to mám všechno dávat. Takže ano, budu potřebovat pravděpodobně zase nějakou skříňku, jako můžu si vyrobit. Jo, já radši zavřu. Můžu si vyrobit a vůbec, no ale což o to. Takže já sem dám prostě tu zbraň, kterou budu mít pro někoho, až ho zase zachráním. Jo, teď si jdu lehnout a uvidím, kdo v noci přijde. Byl to namáhavý den. Force wake up, heard something. Něco jsi slyšel? No, tak se podíváme. Hej, je tady někdo? Bestiáci? Vidím vás? Nebo ne? Něco jsem slyšel? Zapal to. Fajné. Takhle krásně mě to osvětluje baráček. Počkej, já poriskuju. Krásný. Úžasný. Ale mrtvoláci nikde. Haló, vstávat. Takhle by to mělo teoreticky, technicky vzato být, že jo? Přijde mlha, nebo takhle. Oni by tady měli chodit. Haló. Měli by jako přijít, jo? No tak já ještě zkusím počkat a posečkat. Jestli teda nepřijdou. Blaží nás svou přítomností. Ne! A sakra, dostal se blízko, jo. Ježišmarja, tak tohle to přesně člověk nechtěl. Dělej, lutního. Já jsem si nenechal říct a musel jsem jít ven, jo. Ježišmarja, jak to se mnou vypadá. Ne, status. Dobrý. Pohoda, jo. Takže takhle, oni jsou, hele, tamhle je, jo. Víš, jo. Haló, tady. Slyšíš mě? Trefím ho. Ne,
Netrefil jsem ho, ale naštval jsem ho a on přijde. Vidíš? A takhle přijde. Jo, takhle. Pic. A je po něm. A už jde další. A pic. A pic. Yes, takhle. To je přesně ono. Za starých časů. Halo, pane. Za starých časů, když bylo dost munice. Ježišmarja. Tak sem je to, hele. Já má cukr zrovna. Zavři tam. To vždycky přimlze, když to, abych se k tomu vrátil. No tak oni tady, že jo, takhle jsme to dělali, takhle oni chodili. Dej sem spír. Utni to. A majte ty destičky bramborů a nějakou tu konzervu. Jo, potřeboval bych sůl kucí. To by se mi hodilo. Tak. Uf, takhle, no, mrtvolky tady budou trošičku... Halo, pane, tady. Tak, ten to dostal. Nice. No a takhle na kupu. Za starých časů takhle chodili mrtvoláci, no a my jsme si je takhle, že jo, sbírali. Oni jako po nocích nechodili, jo, to je nějaká updatelá novinka. Protože oni noci byli bezpečný, že jo, člověk přepadal tábory a vůbec měl se jako docela dobře. A sakra. Dobře, ale to je špatně. To je špatně. Trošičku mě zase nandál. Kempfe. Jsi hloupý. Když jsi na svůj status zatím dobrý. Jo? Jak já mám totiž na sobě tu vestu. Ne. Tak. Oni dostávají takhle pecky čenichovky. Je to dost zákeřný. Hele, tam jdou zase dva. Je to dost zákeřný v tom, že když se chcete lútit nebo uklízet, no tak právě já mám tu nevýhodu. Jo, už běží další, hele. Jo. Že tam prostě musím to být jako vám. No a další. No a v podobném duchu můžu trávit noce, že? Dokud to tady nevybílím, no to, ale jelikož on jich je tady docela hodně, tak může to trvat opravdu, ale opravdu dlouho, vážení přátelé. Takže tak já si zkusím vybílit. Lutně, jo, ten toho má, vážení přátelé, ten toho má, musíte, anebo třeba je dráždí světlo, ne, už si mě všim. Jsou docela creepy, hajzlíkové. Tak, jenomže v tom nepřeberném množství těl, ne. Dobrý. V tom pojď to zavřít, jo, dobrý. V tom nepřeberném množství těl oni jako hledej tam, co potřebuješ, jo. Mě to tam ničí. Halo, kde mě to tady ničí? Nežer mě tu kůži, kámo. Jak mlaská, jo, fuj prase jedno. To je fakt hororová záležitost tohle. Spear si pick-upnu. Ach jo. Ne? Co tam dostal? Au. Jsem zbytej. Dobrý, já se tady... To mám štěstí. Trošičku mě omdlel. Jo, ale je to dobrý. Zachránil jsem se, vážení přátelé. Pokud se vám tohleto stane... Pokud se vám tohleto stane někde v přírodě, tak víte, kde jste? V zádeli, jo, vážení přátelé. Protože přijdete o veškerou takovouhle munici, kolik mám. Jo, je to dobrý. Z toho důvodu taky je fajné, že tyhle ty parchanti, nebo máte tenhle ten plůtek tady a tyhle ty parchanti, když vás náhodou... Já to chci lupnout, děkuju. Když vás náhodou takhle pošešej, jako stalo právě teďka mně, no tak můžete se obnovit i tady, jo. Tady se obnovíte hlavně, nepřijdete o nic, dej sem prázdnou flašku, všechno vám zůstane, nebo takhle vůbec. A jste docela safe, vážení přátelé. No tak asi to je úplně všechno. Já teď nevím, jestli... Zabiju teda teďka toho posledního.
rychle to polutujeme. A už je asi řešit nebudeme. Pojď zase příště. Ne, zavřít to, ne. On se dostal dovnitř. Jo, už na to kácím. Nerad bych se tady zase s nima pasoval na furt. Takže bramborou a lékama to končí a pravděpodobně, co to máme, komponenty a sirky, jo, to je, co ze mě zbylo. Už je nebudu zabíjet, všechno se tady vyřešilo, myslím si, že kompletně se mi vybral, jo. Já se ještě teda podívám na svůj status, jak jsem na tom, nic mě není a vybavení. Vybavení, přišel jsem teda komplet o tu vestu, asi právě proto mě složili. Nicméně z dnešního dílu je to naprosto všechno. Zkusili jsme si, co jsme potřebovali, máme, co máme. Já se teda radši ještě dovybavím vestou, kterou mám tady někde. Jo, tahleta, dobrý. Tahleta poslouží. A pravděpodobně rovnou si vezmu i tuhle tu helmu, protože nevím, jestli zrovna něco takového mám, nemám. Takže dáme na headku helmu a budu zase nepřekonatelný Rambo. Co je? To zase nemůžu tam dát, nebo jak to funguje? Oh shit, ježi, já jsem na to zapomněl. Takhle, dej to sem. Jo, takže takhle máme, takhle víme, takhle budeme příště postupovat. Já nevím, jestli, nebo takhle, jestli vás to bavilo, může bejt, já to klidně můžu udělat. Hoši se sem dovnitř nedostanou. Všechno zavřený, a kdybych chtěl, můžu bejt tady, jo. Přestaň otravovat. Jo, a vůbec. Mizej, jo, je to vidět, jo, tak bacha na to. Když je chcete harvestnout, musíte rychle. Nemůžu tam nechat sů. A co půjde, tak zmizí s nima, jo, když tam vyberete, tak právě to je ono. A nebo ještě třeba vykoumat tohle stolovný prostředí tady, nevím. To je prostě zkrátka až na příští díl, nebo takhle. Kdy třeba bych i vyjel zase někam na ten olov, nebo možná už i na tu základnu. Vybílit je takhle, když už jsem to zvládnul oštěpem, tak jako věřím tomu, že bych to příště i dal. Nevím, to se uvidí. Každopádně máme všechno, možná nějaký ten olov. Tady bych si mohl vzít, co potřebuju, protože noc bude dlouhá. No a z dnešního dílu je to teda opravdu všechno. 11.52, já bych měl spát, no podívej se na to zdraví. Mám hlad, mám žízeň, no tak to znamená jenom jednu věc, dej sem bramboru. Jo, nemám semínka. Kluci už si venku můžou blbnout, jak chtěj. Mně to vůbec nevadí. Tohle si taky dám. Vody mám dost, když tak venku na verandě, to není žádný problém pro mě. Pořádně se napí, nešetři to. Jo. A když už jsem u toho, tak si teda doplním vodu. Vem si do flašky pořádně. No, tohle to ti stačí. Na noc. No a já si to tady všechno zase budu muset všechno povyřizovat, pouklízet a tak vůbec, abychom byli na příští díl ready. Může nám schne to ještě málo, takže jako v pohodě. Stavební materiál tady máme, tak vůbec. Takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně. Já si jdu dát dýmku, trochu se dá dohromady a u dalšího dílu z Mr. Survival zatím. Čau.